Ale na proč to mapě... vypadá jako žalud uprostřed té mapy, to je hrozný. Přesně to vypadá jak pták, tyjo, ta mapa. Takhle jde vidět, jak je VGčko moc na hovno, tady dali jasný důkaz. Ta dvojka je super. Jerem, rychlost. Dokaz to nejsem sám. Ne, tlačně, máš takový motor. A víš ty co? Já vyzkouším na úplně jinou pozici poprvé. Já vlastně já jsem tady nejsem poprvé na této pozici vlastně, no. A debile. Jo, a zvuk písnička mapy je z perlové řeky. Ňam. Protože nepřidají k tomu songu zatím. No, ale teď tu mapu nahlasuju, aby ji nepřidávali, nechci. Já jsem mu totálně... Jo, počkej, já bych ještě nehlasoval. Aha, protože tak já... jsem ji ještě neodehrál, že zbytek, že jo. No, ona tady sice je, ale v horším stavu. Jo, tohle je prostě podzim, zima, ty vole, léto, mapa. Má to 4 ročně proběhle, ale mohli tady dát mapu, která by to měla takhle 4 tity, že jo? Víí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 í Ale bez Artin. To je na hovno tady. Nic není. A to je Čech, ten čas. Ten druhej. Třetí. Boink. Trochu pixely. Jo, ty trefil čar futura. Tady to je, ale na hovno. Je to na hovno. Ty, teď si přesně se nejstupne Artina. To to vymýšlel, tohleto. To by bylo tam, jak je naše 55 v tom žaludu. Právě, že tam Exo Heaveny, to je na hovno. Midjohud. Nechci barane nic říkat, ale ten jejich čar futur se převrátil na věž. Který? Tam jsou tři. Já vím, ale ten jeden z nich, ten co byl spotlý naposled teďka, co byl spotnutý. Je hele, Tortilla z boku. Ne hovno, tak ne, to je se přivrátí. Ale, že by? Kouka, ještě počkáme. Třeba se převrátí. A on jeho zachránil. Vypadni z Tortoise. No, ne, ten druhý, ten jiný. Který to byl? Ten Tomas. No, ten Tomas se převrátil. A on jeho převrátil zpátky, tak nic. Já jsem to cinkl, ty. Halo, rozbitá hra. Ten standard dostává za mě, to jsem se spotil. Nepřátelské vozidlo zničeno. No tam ještě ten čar, jo, jeden. Pium. Enemy has hit. Já jdu pryč, tam je 704, tam mě uvidí. Teď ho vidí, nebo se? Jo. 704. Tohle je zajímavá pozice. No jo, ale když tě tady farmí Artina, to je nic moc. A tady je Spotter. Svině. Potter, fuj. Já bych ho šel narašovat, ale to radši nechci riskovat. Aha, jasně, zase to zmizí ta rána. Epic Tortoise, ty vole. Odrazila se. Si nabíjíte. Ono to nadletělo. Špatně jako ty vole s úplně tankem. Hity jsou dobrý na to. 30, no. To nemáš ve stopu, máš tam dělo. Ale ty to má, oboje ty děla mají hity dobrý.
Tamhle je ta mrtka kempící, co mě trefila za 900 skoro. A jo, no. A prohráli jsme heaviny. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Zdrhám, svítím. Zdrhám. Tady se tupej, to není nic, co jde na mě čumí. Ještě dva trotly v tom, v čar futurech. To je vlastně už jenom jedna. To je... Ona ta mrtka v té 704 se vidí až sem, ty vole, to je na hovno, fuj. Jste cinkl, co? Ne. Ale oni mě, jo. V tomto šel na rašel, to už nemá cenu, protože to teď je bo. Na něho seru, tak... Nepřátelský tank s neškodněm. Je dobrý, jak já to spotím, tyjo. Co jak chceš na tom jinýho střílet, to nemá průbojnost, tyjo. RNG skurvený, tref to ty vany, vany říkám. Říkám vany, ty vole. Neprorazila. Si čumíš, mrtka. Debil. Tahle prošla přímo zkaz. Jo. Jo, ten futur poslední ještě fungovalej, tak to je ano. Jo, ty vlastně tu věž neotočíš celou. Jau. Tady už nemůžeme zůstat. Já nechci cípnout na toho kripla v tom futuru. Je. Já mám 190 damage. Op. Jo, je to retardovaný. Proto to vždycky screenshotnu. Tohle je jen bug hry, no. 11 000 do minusu. Já jsem celou dobu nemluvil do hry, protože já jsem měl vypilý mikrak, ty vole. Výborně, ty jo. Če to, to je divný. Já to nestáhnu na těch 30k expu. Prý obtisk rozparovač. Další rozparovač prdel. Další zkušenosti v bitvě na jednu hodinu. Ty vole, já těch zkušeností mám 335, já už to nechcu, ty jo. Potřebuji ještě jednu bitvu, ty jo, mít prdel. Kolik jsem prodělal? 36 000. Opetong, ňam ňam.